Ahoj, já jsem Áďa a mám tady pro vás takovou soutěž. Mám můj památník, sama jsem si ho ozdobila, mám těm nějaký obrázky, ale mám jich málo. Rodina mi nestačí, protože kamarádka mi dá nakreslit samozřejmě, ale jako mám tam toho docela hodně málo a mě napadlo, že bych si mohla vyhlásit soutěž, že bych vám dala e-mail a vy byste mi mohli na e-mailovou, vy byste mohli něco nakreslit nebo třeba v nějakém programu počítačovým, prostě něco třeba nakreslit, třeba potom vyfotit, kdybyste to kreslili na papír, tak prostě vyfotit a já bych si to vytiskla a nalepila do toho památníku, ať tam toho mám víc. A napadlo mě, že by to mohla být fajn soutěž, že kdo mi pošle nejhezčí obrázek, dostane odměny. Mám tady odměny pro 3 místa, kdyby náhodou, tak ať mám pro 3 místa přichystaný, kdyby náhodou se objevilo víc lidí, protože podle mě bude hodně málo zájemců o to, aby mi někdo posílal nějaký obrázek, protože se na mě nikdo nedívá, ale mě to nevadí, já bych chtěla, aby kdo se na tohle video podívá, tak ho prosím, aby mi mohl poslat nějaký obrázek. Mám tam asi maximálně 6 obrázků, nevím vůbec, kolik jich tam mám, ale vám chci ukázat ty ceny, abyste věděli, o co jde. Za první místo byste vyhráli, nevím, jestli s tou kůží, nevím, jestli s tím provázkem, to asi nebudete chtít, ale vyhráli byste takovouhle sovičku, je to jak kdyby na krk, nebo si to můžete dát na klíče, je to přívěšek, má takový hýbací ocásek a je fakt hezká, sama se mě hrozně líbí, tady na té kytičce nahoře má třpytky, tady má nějaký třpytky a tak. Má krásný oči, je prostě úplně taková bombastická, hrozně se mi líbí, takže tohle by bylo za první místo. Hrozně hezonká, strašně hezká, fakt. Za druhé místo mám tady takový univerzální pilníček, je na pověšení, tady je dírka. To by to šlo vidět. Tam je dírka, vidíte? Sam je tam dírka. A k tomu ještě takovejhle technik, krásný lak, ten se mi hrozně líbí, je fakt hezký. Je to káplo do prčic, no tak já to radši zavřu. No, nechám to být, protože teďka se mi to vybíjí jakože baterka a ještě ke všemu se mě tady vylil lak. No a třetí místo stane takovýhle bílej náramek, gumový, obyč. Určitě někdo sbírá náramky, já je nezbírám a dostala jsem jeden. A ještě k tomu dostane, k tomu náramku, dostane takovýhle bel zrcátko, takovýhle zrcátko. Tam vidíte, jak natáčím. Je to na mobil, ano, je to na mobil, ještě nemám kameru, ale k naroskami možná dostanu. To je průtěz. No, takže takovýhle bel zrcátko je úplně skvělý, protože já jsem ho třeba používala. No, jako nepoužívala jsem ho, ale používala jsem, já mám totiž 2. Jakoby tady je zbližovací a tady je takový menší, takže je to úplně skvělý. Já se třeba dívám dole na pusu a nahoře na oči, nebo tady na oči, v tom dolním na oči a v tom vyšším na pusu. Prostě to je úplně jedno, protože se to odráží úplně stejně. Je to fakt skvělý, takže třetí místo, náramek zrcátko bel, druhé místo, univerzální pilníček na pověšení a lak technik, modrostříbrnej. A první místo, krásná sovička na převěšení, když budete chtít, můžete i tu kůžičku. Takže soutěž zněla docela dost jasně podle mě, takže kdo mě nakreslí nejhezčí obrázek, nebo mi prostě pošle v nějakém programu nakreslený obrázek, nesmí být samozřejmě skopírovaný, jo. Kdo to udělá a nějak to zjistím, tak to teda bude průšvih. Ale to nevá, prostě mi nakreslit nějaký hezký obrázek, budu si toho moc vážit. A když se to nějak povede,
tak ukážu výherce, tak ukážu vlastně, jak to mám říct, toho, co vyhrál, prostě výherce obrázek. Těch 3, musíte ty obrázky poslat do 1. června. Potom 1. června je poslední den a budu 1. června už natáčet další video o těch obrázkách, tak ať to stihnete, když tak poslat. A prosím někdo, aby mi to poslal, protože by bylo docela trapný, kdyby 1. června vyšlo video a musela bych tam říct, že mi nikdo nic neposlal. Ale jako chápala bych to, protože nemám nikoho, kdo by jako asi nechtěl jako nakreslit obrázky. Ale kdo se třeba jenom tak koukl na moje video a chtěli byste mi nakreslit nějaký obrázek, poslat mi ho na můj e-mail, který vám samozřejmě hnedka dám, tak bych byla strašně ráda. Takže můj e-mail je akafonková, prostě malým všechno dohromady, akafonková, koukejte. @seznam.cz, že to je akafonková, všechno dohromady, @seznam.cz. Takže děkuji moc a doufám, že se budu moc těšit na nějaký hezký obrázky. A vy se těšte na dárky, protože ta sova je fakt krutá. Je i docela těžká, ono je to jako... Jo, a je to taky koupený v Itálii, jo, abyste se třeba nedivili. No, takže takhle tohle bude mít 1. místo, tohle bude mít 2. místo a tohle bude mít 3. místo. Jo, a vůbec mi nebude vadit, když to třeba nakreslíte ve skupince a bude tam třeba víc dětí. Určitě bych to nějak udělala, sehnala by se nějaký bonbony nebo něco takového. Takže dík a doufám, že se mi někdo ozve. Jo, a ten e-mail ještě napíšu do komentářů. Jo, tak čau.